Jmenuji se Lenka Krejčová a fotografuju převážně street fotografii, pouliční fotku a poslední dobou hodně se věnuju i dokumentární fotografii. Bydlím v Ústí nad Labem, a kde i hodně fotografuju. Zjistila jsem, že to město je hodně fotogenické, takže jako v současné době tady nacházím témata pro moje fotografie pouliční. Nejradši mám fotky, které spíš fotím intuitivně, to znamená, neřeším ani tolik, kam půjdu, ale spíš to nechám ten prostor na mě působit, aby to nějak se mnou korespondovalo. Fotografovala jsem bourání šichtových závodů, což vlastně před rokem a půl tady byla taková akce, kde místo toho, aby zachránili budovu, tak ji začali bourat. Mně přišlo to jako dobrý téma na reportáž, takže jsem tam pravidelně chodila, bylo to vtipný, protože jsem vždycky přijela domů, musela jsem vlízt do vany a celá se osprchovat, protože jsem byla od prachu, ale přesto mi ty fotky za to stály, protože jsem cítila, že za prvý tam dokumentuju nějakou jakoby část událostí, která se tady v Ústí děje, a zároveň jsem viděla i tu fotogeničnost toho prostředí a měla jsem velkou radost, že potom soubor tady těch fotografií získal vlastně první místo v Národní fotografické soutěži v Olomouci. Myslím, že mám několik směrů fotografických, kterým se věnuju. Obecně mám ráda lidskost v těch fotkách. Mám ráda, když se tam objevuje člověk, ať už přímo nebo nějaká jeho stopa, třeba nemusí být vždycky fotografie ulice, vždycky jenom jako s živým člověkem, ale tu lidskost mám prostě ráda. Já potřebuji, aby fotky, které dělám, tak aby byly opravdové, aby tam byla ta autentický, ten otisk té situace. To znamená, že já situace na ulici nearanžuju. Vlastně i ty dokumenty, které dělám, tak tam možná 1% někdy se s někým domluvím v rámci dokumentu, ale jinak ne. Ačkoliv si myslím, že bych někdy mohla udělat i lepší fotku, kdybych se s někým domluvila, ale pro mě by tu hodnotu to nemělo. Světlo pro mě hraje zásadní roli, hlavně na pouliční fotografii. I když nejenom tam, ale v té pouliční fotografii může scénu úplně o několik levelů, úplně obyčejná scéna, o několik levelů to může vlastně tu fotku posunout. A v zásadě mám pocit, že všechny fotky, které mám ráda u sebe, tak vždycky tam to světlo hrálo nějakou klíčovou roli. A jeden ze souborů, na kterém delší dobu pracuju, je soubor ze základní školy, kde učím. A moc se mi líbí zaznamenávat vlastně tu opravdovost těch dětí, ale zároveň si tam tvořím i takový jako subjektivnější soubor. Tak to je jako propojení něčeho, co mám ráda, protože svoji profesi učitelky mám ráda, a propojit to s fotografováním je moc fajn. A když jsem začala fotografovat, tak jsem si pořídila Zoner a ten program mi hodně vyhovuje v tom, že je intuitivní, má úplně všechno, co potřebuji. Já tam vlastně necítím, že by mě něco chybělo. Třeba já si tam i fotky třídím. Vlastně to je skvělý, že si uvědomuji systém hvězdiček, nějakých barevných praporků, a tohle mě jako fotografovi hrozně usnadňuje život. Zvlášť třeba ve chvíli, kdy fotím souběžně do dvou souborů, že třeba udělám fotografii, která se mi hodí i do dokumentu o Ústí a zároveň je to street fotka, tak si to vlastně hezky jako propojím tím označením a pak se v těch fotkách dobře orientuju. Obecně mám ráda široký ohniska, ale zjistila jsem, že třeba i teleobjektivy můžou udělat jako velmi pěkný, zajímavý detaily, který třeba můžou potom ty záběry se širokým objektivem hezky jako zpestřit, aby to nebyla taková nuda. Jmenuji se Lenka Krejčová a jsem ambasadorka Zoner Fotostudia.